Čau všichni, já vás dám u tohohle videa a tohle video bude unboxing na tyhle AirPody Max. Tak můžeme jít rovnou na to. A jenom na začátek chci tady ujasnit, že tohle video nemá být vůbec žádný vychloubací. Jenom jsem chtěl prostě natočit unboxing, protože mě baví sledovat unboxingy. Takže já jsem doteď používal AirPody 4. A mám vlastně Vision Board a tam jsem si dal prostě AirPody Max. Dneska jsem vůbec nečekal, že tyhle AirPody Max dostanu a jsem strašně moc za ně vděčný. A prostě i ta modrá barva je úplně skvělá, tak to nebudu okecávat a jdeme si je rozbalit. Takže já jsem si je už v autě jakože rozbalil, jsem se na ně podíval. A takže už tady nejsou ty pásky, takže jdeme si to jen prostě takhle rozbalit tu krabici. A tady jsou takový hezký modrý. Takže já si je takhle vyndám z krabice. A jak jsem říkal, že už jsem si je prostě otevíral v autě, ale chtěl jsem ještě je takhle unboxnout na videu. A tak jdeme je otevřít. Takhle vypadají v tom krytu. A oni mají ještě tady takovýhle ty, nevím, ochranu. Takhle vypadají. Strašně líbí i tahle barva, aspoň mi to bude ladit takhle k mému modrému iPadu. Úplně se to k tomu hodí. Ještě modrý iPhone si musím koupit a bude to úplně komplet. Sorry, I ain't got no money. Takhle je k tomu klasicky to pouzdro. To pouzdro je to, že když už je prostě nechcete používat a chcete je vypnout, tak je musíte do toho pouzdra. Hodně lidem se to jako nelíbí, ale jako je to docela jedno, nevypadá to tak špatně. Je prostě takový silikonový, jo, prostě takový silikonový. Takhle máme ty AirPody. Jinak jsou na USB-C a počkat, ještě se jdeme podívat na filtře krabičky. Takže máme tady tuhle věc a tam je uvnitř nabíječka, klasicky prostě takový psaní. Jo, AirPods Max. A hrozně se mi líbí na té krabice, jak je to Apple logo prostě slezený do té barvy. Moc to nejde vidět, ale je to prostě takhle hezky do modra. I ten název. Krabičku můžeme zavřít. Takže tady máme samotný AirPody. Tyhle dvě tlačka slouží na noise cancellation, si myslím, že se to jmenuje. Si nejsem úplně jistý. A tady tohle kolečko je na hlasitost. A jinak AirPody si můžete různě polohovat tak, jak máte velkou hlavu. A tady ještě, když si třeba spotíte tady tyhle věci na uši, to můžete jednoduše sundat a nebo si je nějak prostě očistit. Já si jedu už dát na sebe. Já prostě teďka nic neslyším a koukejte na to. Já už je mám s mobilem spárovaný, ale s iPadem ještě ne, takže půjdeme vyzkoušet to spárovat s iPadem. Musím si už koupit kameru, protože teďka musím všechny věci dělat takhle na iPadu. Aha, tak ono už je to spárovaný. To bylo docela rychlý. To je vlastně fakt skvělý na tom Apple ekosystému, že se to hezky všechno takhle páruje. A jdeme si vyzkoušet nějakou hudbu si pustit. Já jsem v tom prostě vypadám jako ty AirPody vypadají fakt dobře, jo, ale prostě mi to docela hodně skuletilo hlavu. Tady si vlastně můžete zapnout jak se to jmenuje. Nebo jste takový to, jak vůbec neslyšíte nic a udělá vám kolem vás takovou tu kapsli, nebo jak to mám říct. Pane bože, lidi, to je úplně skvělý, to je úplně kvalitní zvuk a prostě úplně nejlepší AirPody tohle, to úplně fakt doporučuji, ale jako za tu cenu mi přijde, že je to docela dost, ale jako je to prostě Apple, jo, ale jinak fakt jsou prostě kvalitní. Já to úplně miluju, to prostě jak tam máte já nevím, jak se jmenuje, prostě ten tichý mod, tomu budu říkat,
tak to je jak prostě, kdybyste byli v nějaké kapsli a prostě byli byste tam jenom vy a prostě ta hudba. To je fakt mega dobrý. Fakt je všem doporučuju tyhle ty hezký AirPody. A vlastně, když je chcete vypnout, tak normálně vezmete ten kryt. Takhle je vezmete, zavřete a máte takhle AirPody zavřený. Jako i s tím krytem to vypadá dost dobře. Takže moc pěkný. A teďka máme konec videa a ještě si někam vystavíme tuhle krabici, protože jedna věc, kterou o mě nevíte, že já prostě si Apple krabice vystavuju. Jo, někomu to přijde zbytečný, ale mi se to prostě hrozně líbí, takže jdeme na to. Takže já jsem si vás už tady nějak dal a jinak tady si to tady na tuhle, jak se jmenuje, na tuhle komodu se to myslím jmenuje, tak tady si prostě, tady jsem měl do pusu tuhle krabici, ale tu dáme jinam a pak tady mám ještě ty AirPody 4 a hezky si tady dáme AirPody Max. O můj bože lidi, to je úplně úžasný, tady si dáme hezky AirPody normální. Tak hezky svíčka, tady je kytka, tady si dám ještě můj Billie Eilish Prospect. Tak, ale lidi, já si myslím, že to vypadá úplně nádherně. Úplně nádhera lidi. Takže taky máme konec videa, než vám jdu zanechat like a odběr a začneme mě sledovat na Instagramu a na TikToku, kde se jmenuji takhle. A vidíme se u dalšího videa, tak čau.